Ahoj, milé pirátky, milí piráti, ctěné pirátstvo. Tímto vám chci moc a moc poděkovat za uplynulé měsíce, které jsem měl možnost strávit s mnohými z vás a potkat mnohé z vás během primární kampaně k volbám do Evropského parlamentu. Moc si toho vážím za čas, který jste mi věnovali, za to, že jste mě pozvali mezi sebe a mohli jsme diskutovat o různých tématech, ať už je to mně blízké zdravotnictví a preventivní medicíny, v čemž já vidím velkou budoucnost, tak téma, které nás si myslím, že všechny zbližuje, a to je ochrana životního prostředí, klimatu a s tím jdoucím přechodem k udržitelné ekonomice. A rozhodně nesmíme zapomínat na to, že demokracie není samozřejmá a že je třeba ji chránit všemi dostupnými prostředky. To znamená, to jsou velká 3 témata, se kterými já do těch voleb jdu. Nicméně nezapomínám ani na témata další, například obranyschopnost Evropy, která rozhodně je nyní velice aktuální. Já s tím, jak jsem byl mezi vámi a mohl diskutovat o problémech, které trápí vaše obce, města či kraje, tak jsem nabyl přesvědčení, že opravdu evropská politika je hodně provázaná s tou národní a s tou lokální. A já se na té evropské politice, pak, že budu zvolen jako europoslanec, budu snažit dělat tam absolutní maximum pro to, abychom naše regiony napříč Evropou rozvíjeli, aby to zdravotnictví fungovalo, aby demokracie a právní stát byly normou, která se neporušuje, a aby Evropa byla v mnohých věcech soběstačná, inovativní, silná a hlavně sebevědomá. A ať už dopadnu na té kandidátce jakkoliv, tak chci slíbit to, že do těch evropských voleb půjdu naplno, stejně jako jsem šel do těch primárních. To znamená, objedu křížem krážem naši republiku a budu se snažit přesvědčovat voliče o tom, že náš pirátský kurz je správný a že jsme strana, která myslí na budoucnost a je proevropská. A myslím si, že i naší české kotlině je důležité lidem připomínat, že my nejsme ostrov, který se může izolovat od zbytku světa, od zbytku kontinentu. A je třeba tu evropskou politiku opravdu přivést do popředí, lidem vysvětlovat, popularizovat a nejenom oslovit naše voliče, což je samozřejmě to nezbytné minimum, ale snažit se přesvědčit i voliče, kteří nás třeba zvažují, byť ještě nikdy nevolili. To znamená i ty nerozhodnuté, kterým prostě budoucnost a Evropa nejsou ukradené. Takže já vám z celého srdce pirátského ještě jednou moc a moc děkuju. Děkuju taky předem za veškerou podporu, kterou případně dostanu. Moc si vážím a vůbec si vážím těch uplynulých měsíců, které jsem mohl s vámi a mezi vámi strávit. Takže vzhůru do evropských voleb, bouři voleb vstříc a těším se zítra ve volební sobotu na našem hybridním pirátském CFku. Ahoj.